V pořadí již 26. reprezentační ples města Bílina přilákal do kulturního domu Fontána stovky návštěvníků. Tentokrát se v sobotu 11. ledna zahalil do černobílé barvy a na příchozí čekal nejen welcome drink, který již tradičně obdrželi z rukou starostky a místostarostky, ale především bohatý kulturní program. Obě dámy, jež stojí v čele města, byly s průběhem plesu spokojeny. Já musím říct, že je to vlastně můj 16, 17, 18, 5. ples, který jsem vlastně tady vítala lidi a vnímám to tak, že každý rok je to lepší a lepší, přichází noví lidé, nejenom bílinští, ale i z okolí a já s toho mám hroznou radost, když vidím plný taneční parkét a spokojené lidi. Ples byl situován do černobílé barvy, takže my jsme se snažili s paní starostkou být i situované do těchto barev jako oděvem, ale samozřejmě myslím, že i program lidi hodně bavil, byla ohnivá show, bylo akrobatické vystoupení, bylo vystoupení pana Koláře a myslím, že se všichni výborně baví. Program byl stejně jako každý rok pestrý. Od ohňové show po mažoretky či hudební produkci a ani letos nechyběla tolik oblíbená tombola. Připravit program a vymyslet celou koncepci plesu zabere pořadatelům až půl roku a podílí se na něm celá řada lidí, kterým právem patří velké dík. Stejně jako ty velké kulturní akce jako jarmark nebo Den horníků, tak se dopředu připravuje 3/4 roku až roku. Samozřejmě velké poděkování patří našemu kulturnímu centru, kteří se snaží o to, aby ten ples byl krásný a myslím, že se jim to daří. K tanci a poslechu hrála během celého večera hudební skupina Windy Band, nechyběla zajímavá světelná, akrobatická či taneční vystoupení a zlatým hřebem byl pro bílinské dobře známý populární zpěvák Petr Kolář. Já musím říct, že už se nepamatuju, kolikrát jsem byl v Bílině na reprezentačním plesu, ale musím říct, že to bylo letos opravdu výjimečný a že to bylo skvělý. Ty lidi byli úžasní a i já, i ty lidi jsme se bavili vzájemně, takže skvělý. Takže já se těším, že zase příště někdy se uvidíme. Ahoj. A jak se ukázalo, slova starostky, místostarostky i Petra Koláře byla správná. Všichni se výborně bavili a výběr hlavní hvězdy večera byla trefa do černého. Je to moc fajn. Bavíte se? Ano, bavíme se, pijeme, jíme. Tancujete? Tancujeme, když to jde. No bavíme určitě, když jsme se nebavili, jak tady nejsme. No. Je to úžasný a Petr Kolář super. Byl to úžasný, program je super, já myslím, že si to užívají všichni lidi a my taky. Je to tady zábavný, tancujeme a bavíme se. A milujeme se. Zahájení kulturní sezóny 2020 se úspěšně zdařilo a nezbývá, než se těšit na další nejen kulturní akce města Bílina, kterých nás v tomto roce čeká opět celá řada.